Ahoj, takže vás vítám na tomto videu. Dneska si ukážeme, jak vytvořit svou vlastní FreeMacBook paměťovou kartu na PlayStation 2. Takže já tady před sebou mám nějaký notýsek, z kterého si budu číst informace, které jsem si napsal. A podle toho snad to půjde, když tak se předem omlouvám za nějaké koktání a takhle. To se bohužel stane, ale to je jedno. Takže co k tomu budeme vůbec potřebovat, kromě PlayStation 2? Takže minimálně za prvé budeme potřebovat počítač s optickou mechanikou, k tomu samozřejmě prázdné DVD, doufám, že jsem to, jo, to jsem nezmínil. Nejdůležitější věc na ten PlayStation bude, že budete potřebovat prázdné, nevypálené DVDčko. Jo, tady třeba mám tento disk, je to DVD, není to CDčko. To je další věc, kterou bych měl zmínit, že nebude to na CD, bude to pouze na DVD, ale nejdůležitější je dbát na to, aby to bylo udělané správně. Doufám, že vám to tady ukážu, jak to má být a vysvětlím vám to správně. Tak, já tady mám například, já používám DVD plus R, ale funguje i, řekl bych dokonce, že i líp funguje DVD minus R. Ani tak nezáleží na tomhle tom, jo, když si to je verbatim, nebo já třeba používám Memorex, nebo použil jsem Memorex, no to je jedno. Takže další věc, kterou budeme potřebovat, paměťovou kartu. Nejlepší jsou tyhle ty oficiální, to bych rozhodně neporučil, nebo to musí aspoň mít napsaný, kde to je, by to měl být, jo, ono to je špatně vidět. Magic Gate, jo, já vám to snad dopíšu do popisku. A musí to být, nebo nemusí, mělo by to být od Sony. Minimálně na ten FreeMacBook by bylo důležitý najít oficiální PlayStationovskou paměťovou kartu. Jo, anebo aspoň, jestli to má třeba větší kapacitu, což znamená úložiště, tak aspoň by to mělo Magic Gate, jo. Takže takhle. Tak další věc. Takže zmínili jsme počítač, že budeme potřebovat s optickou mechanikou, prázdné DVD a paměťovou kartu, to je samozřejmě logický, že jo? Protože nějak se to musí z toho DVDčka potom uložit. Takže za druhé, co budeme potřebovat, zjistit model PS2, což vám ukážu. Na písmenku ani tak nezáleží, ale na DVD player verzi ano. To vám samozřejmě ukážu v nějakém obrázku nebo ve videu. Takže nejdůležitější body jsem vysvětlil. A jo, tady vám všechno ostatní se dá zajistit. Takže pokud máte ty věci, které jsem zmínil, tak další ostatní potřeby budou sehnat USBčko nebo externí disk. Takže odkazy vám potom dám do popisku a jdu teda na další část videa. Takže další věc, kterou vám ukážu, bude samotná verze BIOSu, která je velmi nutná najít. A ve finále ani nepotřebujete se podívat dozadu, všechno zjistíte vevnitř. I když vlastně vzadu máte taky ten samý kód, který můžete najít i tady. Takže, co uděláte, když zapnete PlayStation, zmáčknete ten, no, teďka nic na něj nenapadá, to jedno, víte, co myslím, tohle to zmáčknete, trouhelník, už jsem si vzpomněl. Tak, já tady mám SCPH 30003R. Jo, tohle třeba můžete vidět i na tom, na zezadu, prostě z PlayStationu, jo. Takže pokračujeme. Tady bude důležitý zjistit CD player verzi, a ne vlastně DVD player verzi. Já mám třeba, jak vidíte, 2.10e, jo. Na to poslední písmenko na tom nezáleží, ale jdeme dál. No, asi tak po 8. nahrání, tohle dělám znova. Takže tady jsou nějaké poznámky a doufám, že se mi to konečně povede. Takže předem bych si prošel, mě tady někdo říkal, že mám třeba špatnou kameru nebo mikrofon. No. To by mě vážně naštvalo, protože dělám, co můžu, a ne, bohužel nemám vybavení a nemám na to. Jo, takže tady máte nějaký popisek. Jediný potom, doufám, podle čeho půjdu, tak bude tady Image Burn, což je vlastně,
potom vypálení na disk, jo, takže odkazy na soft mode, omlouvám se, že koktám, dělám co můžu, jo, to je asi tak všechno. Takže pokračujem. Tak další věc bude samotný free MacBook, takže já jsem si už dal USBčko do počítače. A další věc bude teda tento odkaz, který jsem dal do popisku. A bude to tady ten, takže když to uložím, dám to třeba sem, jo, tak tady to mám. Tak další věc, na kterou nesmím zapomenout, je, že musíme po vsunutí USBčka do počítače změnit formát z NTFS, což vidíme tady, NTFS, jo, v češtině by to bylo vlastnosti. Když dáme tady formát, tak pokud to je takhle na NTFS, tak to musíme dát na FAT32 a potom tady to třeba nazveme PS2 a dáme tomu třeba jenom PS2, jo? Tady bychom měli start a potom by to řeklo OK po formátování a šlo by to. Důvod, proč to potřebujeme, je, že PS2 má jenom kompatibilitu s FAT32, ale pokud by to nešlo, tak si stáhnete tenhle ten program, který já si teďka stáhnu. Potřeboval na plochu, to je jedno. Jenom je to pro tohle video, že jo, takže tak. A tady byste si vybrali správný disk, to je taky strašně důležitý. Tady, jestli vidíte F-ko, jako třeba já, na tom správným USBčku, tak byste si to nastavili i tady, dáte si F-ko. Jo, tady bych to takhle nechal, tady dáte quick format, protože nebude to trvalo třeba půl hodiny. Dáte change to FAT a dali byste start. Jo, a potom by se vám to sformátovalo a zase byste asi dali OK, protože já už si to nepamatuju, jsem to nedělal. A to je pro tuhle tu část zatím všechno. Tak, a tohle můžeme dát celý takhle na to USBčko. Takže, takhle. Přetáhneme to tam. Jo, samozřejmě budete třeba potřebovat buď WinRAR anebo 7-Zip, jo? Který je taky v popisku. Doufám teda. Program na extrahování archivu, je to tam dobrý. Takže takto jste hotový zatím. A teďka jdete na samotné vypalování disku. Takže k tomu máme tady, no, vyložilo se to výborný, takže to budu muset najít. Jo, ještě bych se měl dostat tomuhle. Omlouvám se, že vůbec tam energii ani trpělivost. Já třeba mám určitý model na PlayStation 2. Je to tady SCPH 30003R. Takže já bych si podle toho našel, když se podíváme sem, tak je to jeden z těch a vy si musíte stáhnout podle toho, co máte zezadu na PlayStationu, podle vlastně tohoto kódu SKU model, jsou to tyhle ty, jo, tak když to zobrazím, tak nebo počkrtnu, tak tady to vlevo to je, jo, takže takhle stáhnete si k tomu potom ten obraz nebo ISO. A pokud vám to nepůjde stáhnout, tak já tady třeba kliknu na libovolný, který mám já, jo, tohle, takže já bych třeba kliknul na jeden z těch, otevřel bych to a tady bych z tohohle takhle odstranil tohleto web archiv a až po to https github, jo, takže když tohle vymažu, dám enter, tak se mi to stáhne, jo. A tohle bychom použili na samostatní vypalování, vlastně na ImageBurn, který máme taky. Takže se můžeme podívat tam, když půjdeme do programu a půjdeme do, kde to je, ImageBurn. Tak vlastně už by stačilo jenom si vzít disk, který snad máte k dispozici, doufám. A pokud ne, tak si určitě sežeňte, protože jinak to nepůjde. Tak a teďka jsme se dostali tam, kde jsme potřebovali. Takže
Na tohle už budu potřebovat tohleto video, protože jinak... Tak, výborně, tady jsme, takže já vám tohleto jenom ukážu. Now the next thing we need to do is burn off this ISO jo. Right here. Takže přesně jak tady ukazuje, tady máte stáhnutý ISO. Já používám třeba tohle podle mýho modelu, to je hrozně důležitý. Musí to být podle vašeho modelu. Here or whichever ISO you have picked. So for this... Důvod, proč tohleto nedělám já, protože už mám vypálený disk, jo, takže proto používám tohleto video, na který teďka sledujeme. You can open up ImageBurn and click on Write Image File to Disk. And tak, now... po vsunutí disku vy potom kliknete na tohle a tady se podívám, jak se to vybere vůbec. Make sure you have selected your DVD drive, you've put in a blank DVD, and then click on... Ano, tady si vybereme třeba takhle. A tady, kde teďka mám myš, tak kdybychom tohle stiskli, tak by se nám to vypálilo. Ale pozor, důležitá věc, musíme se podívat, v jaké rychlosti to vůbec musí být. Jo, to je vlastně tady to. Doufám, že by to ano, nahrávám to zvuk výborně. On here to browse for the ISO file and select it. Once this is all selected, I'd recommend looking at the supported write. Ano, to je velice důležité. Musíme zjistit, pokud tady máte ty informace, které já tam teďka nemám, tak vy musíte tady, jak máte supported write speeds, podporované vypalovací rychlosti. Speeds, and you're going to want to write at the slowest speed possible. A říká, že musíte vypalovat v nejnižší možné rychlosti, což znamená podle vaší podpory. Takže my se, když se sem podíváme, tak tady to teda není, což je výborný. Jo, tady to je, už to vidím. Tady já mám třeba 16x, takže to znamená, že kdyby tam bylo něco vyššího, tak já musím podle své možné rychlosti, což znamená podle toho nejnižšího, co tam je. Nesmí to být míň, ale musí to být ta nejnižší možná rychlost, která tam je, jo? For your DVD drive. A potom samozřejmě se dá vypálit. Takže to je pro zatím všechno a pokračujeme. Tak, za prvé po zjištění modelu, co jsme udělali, za druhé po vypálení DVD-R/DVD+R, za třetí po upravení formátu z NTFS na FAT32 na USB Exterák, za čtvrté po vložení souboru FreeMac Boot USB/Exterák a konečně za páté můžeme pokračovat na PS2. Takže pokud jste tohle všechno udělali, tak můžeme pokračovat. Dejme tomu, že jsem to DVDčko vypálil, jo? Což vy uděláte, takže po vytáhnutí a zasunutí mechaniky samozřejmě zapneme konečně PlayStation, asi zrovna někdy zapnu televizi. Takže takhle. Potom AV, pokud si to ještě pamatujete. Možná jsem to zmínil jednou, možná především jde, možná dokonce i v tomhle, to je jedno. Tak, další věc, kterou uděláme. Takže především, abych se nepředběhnul, tak tady máme disk, tady máme paměťovou kartu a tady máme exterák. Takže po zapnutí konzole, počka přemýšlím, jestli, jo, po zapnutí konzole, dobrý. Nejdřív bych to zapnul, tady uvidíte vlastně defaultní nebo výchozí menu. Dále co uděláme je otevřeme mechaniku, já vám to nejdřív ukážu tak, aby jste viděli, že to, že opravdu ve finále nic jiného nepotřebujete. Prostě základ je opravdu počítač s optikou na vypálení, disk, PlayStation 2 a počítač. Takže doufám, že jsem slyšet zřetelně, protože je slyšet statika z televize a dokonce tomu je PlayStation a ještě počítač, takže doufám, že mě vůbec slyšíte. Každopádně po vsunutí disku doporučil bych si to ještě popsat podle vašeho mobilu a napsat si tam free DVD boot, jo? Takže takhle. A po vsunutí počkáte a buď to zapnete normálně z menu, anebo prostě půjdete sem do toho prohlížeče a to jedno, jestli to zapnete tam z tamtoho nebo z tady toho, jo? Takže takhle. No a teďka já vám ještě ukážu, jak to vypadá bez ničeho.
když to je prostě jenom takhle z DVDčka. Jo, takže takhle. Stop disk, PS2, blablabla. Tak, tady je ovládání úplně jiné, takže místo křížku tady bude vlastně kroužek. Takže podle toho budete navigovat vlastně, nebo navigovat vlastně budete šipkama, ale první, co uděláte, že budete sem a já vám to nejdřív ukážu. Takže jak vidíte, tohle je vlastně systém, kde můžete z CDčka nebo z USBčka kopírovat třeba do mem karty, do paměťové karty data. Takže na základě toho vlastně to takhle funguje a kdybyste opravdu byli chytrý, tak budete vědět dokonce to, že vám stačí jenom třeba to DVDčko a buď hard disk zezadu, anebo USBčko lomeno exterák a vlastně z toho můžete potom hrát. Samozřejmě byste si potom nemohli ukládat hru, ale prostě takhle to funguje. Tak potom, co tam dáte DVDčko, tak bych doporučoval vypnout konzoli a potom vlastně dáte samozřejmě do jakýhokoliv portu, buď do toho prvního nebo do toho druhého, to je jedno. Použiju třeba ten první a potom tam dáme ještě paměťovou kartu, která nemá mimochodem nic, jo. Já si to dám takhle do asi prvního slotu, bych to tak viděl a teďka už to bude připravený. Takže teďka, když restartujete nebo zapnete konzoli, přemýšlím, jestli jsem měl všechno správně, ano, udělal. Zapnete to a samozřejmě přesně jako předtím se vám to dá do toho Ulaunch Elfu nebo respektive Free DVD Boot. Ono to má hrozně moc jmen. Takže takhle. A teďka skopírujeme z externího disku do paměťové karty pomocí DVD. Vlastně takhle, proto se musí používat všechny tři věci. Jo? Takže no, taky by pomohlo, kdybych tam dal správný exterák, že jo? Já jsem tam samozřejmě měl špatný, ale výborně. Teďka tam mám teda správný USBčko s Free Mac Boot, jo? Co jsme tam dávali na to, když to zapnem. Tak tady budou ty soubory. Jo, dá se to do toho, kde jsme byli. Takže file browser, půjdeme sem, opět kroužkem. Teďka půjdeme do MAS, což je vlastně USB port. Dál, konečně jsme tady. Tak teďka, pokud tady tohle vidíte, tak to je všechno v pořádku, takže tady na to dáme, tady na ten fmcbinstall.elf, elf, na to dáme OK, jak vidíte tady. Tak. Tak další věc, kterou uděláme, je, že nainstalujeme na memory kartu, ono to je sice i na hard disk, ale my jenom potřebujeme vlastně kliknout na install, tady zase se používá Xko, jo, takže nainstalovat a FMCB bude nainstalováno na vybranou paměťovou kartu ve slotu 1. Což máme opravdu ve slotu 1 pokračovat? Samozřejmě ano. Vyberte si instalační typ. My budeme pouze používat normální. Tak a už se to instaluje. Takže asi takhle bych to viděl. A nebude to ani tak dlouho trvat, možná tak 5 minut, ani možná to ne. Jak vidíte, tak během pár vteřin máme vlastně už na 25%. A věřte tomu nebo ne, ale paměťová karta je rychlejší třeba ještě než USBčko, protože normálně na PlayStationu, kde je vlastně jenom podpora USB 1.1, tak tam vlastně to neumožňuje větší rychlost kvůli tomu, že to prostě nepodporuje tu větší rychlost. A i kdybyste měli USB 3, tak to nepomůže tak. Instalace hotová, výborně, OK.
tak a teďka už když dáme exit, jo, vypneme to. Tak co se stane, to uvidíme, buď nás to dá do prohlížeče, což se stalo. A teďka, když dáme zpátky back, tak uvidíme, že tady konečně máme ten Free MacBook nainstalovaný. Tak, a to je prozatím všechno. Potom bych doporučoval jednou vypnout konzoli, takže úplně bych šel dolů. Tady bych na to dal Enter. Tak, a teďka bych, teďka už to vlastně je hotový, takže normálně můžete všechno vyndat a takhle to je. Tak ještě na takový úplný konec a závěr bych rád zmínil, že můžete vyndat úplně exterák, akorát tam nechte paměťovou kartu anebo DVDčko, ale samozřejmě pokud máte paměťovou kartu, tak je lepší to takhle zapnout z dola, aby se vám to hnedka vlastně to CDčko to vyndalo. Tohle my jsme takhle samozřejmě vyndali takhle, no a teďka už jak vidíte, tak opravdu pokud tam je ta paměťová karta, která tam mimochodem musí být, pokud teda chcete mít Free MacBoot, a pokud ne, tak to zase vypnete, jo, shutdown, a teďka kdybychom to vyndali, což vám ukážu, tak když to zapnete, tak se stane jenom jediná úplně jednoduchá věc. Bude to jako kdybyste tam ten mod neměli, takže to je úplně všechno. Jo. Teďka uvidíte, že tam nic není. Děkuji za zhlédnutí videa. Nějaké upravování si můžeme nechat na další video a hry na další part. Takže takhle bych to viděl. Děkuji, mějte se a čau.